No pojď a zpátek ne. To nevím, ale jestli pojďme tudy. Ale strach, tak pojďte sem dopředu. Ale blbý koukat po lávce a jít, já ti dám ručko, jít s telefonem. Sleduju na displeji. A je tu docela tma. Pěkná. Tam je tma jako. Ale voda, kde si chce umýt ruce. Tak pojď dopředu. Hele, koukej na tenhle ten špičák tady. Vidíš to? Vypadá to jako houba. Vidíš to, jak to vypadá jako hezky jako houba. Kde? Tady na týhle těch lávkách, to je super. Dobrý? Dobrý. Když jak mě takhle lístky ze zadu, a jako ani... Tak když tam nevidím moc píšku teda, ty varo. Nahodě, ne. Dobře počítat. Jiný s lávkami, počítejte každou i menší lávku. Jasně. A jak poznáme konec lávky, když toho nepíšou? Konec lávky nevím, jak poznáme. Až na konec pěšiny tady píšu jenom. Ty krávě. Úžasný, tyhle, to je masakr. Dobrý se spíšku, pesičko. No počkáme na ostatní, jestli se shodneme. Konec? Není? Koliká tam myslíš, že je tadle? Tadyhle ještě jedna mezi. A jako podle mě tady to jedna. Hupe. Musím chodit sám. Pojď, neboj se, je pevná, Martin. Ne, to potom to není, Jardo. Teď už se bojím, to už je úzká. Já to zvládneš. Tak jo. Fuj, se nadechnu už. To je hlava prostě, to jako, to nepřemluvíš jen. Dobrej. Jasně.